Shop, ove, shop, ove, shop. Ove, shop, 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 ove, shop. Jo! Dobře, Honzo! Seberem! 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 Mě zajímá, kolik budu dát. No už to skončilo. To má ještě ne, to má ještě pokračuje. Já teď na hlava. A jdu teďka nějakou patráčku. Akorát jak se z toho videa to vystřihne. Nějaký části. To na šontek nejde. Co? Nebo možná by to na šontek, ale já to neumím. Já umím jenom natáčet. A jak se natáčí dlouhý videa? Dlouhý? To musíš být, to se musíš něco zainvestovat a... Jako zaplatit? Delší natáčení. Tak na to jim pěkně kašlu. Jo, no, jo, hej, já až jak mi budou dávat 2000, já to někdy koupím, jo, ale nevím kdy. A oni tobě teďka, jak děláš šonky, neplatí. Musíte posílat oni donaty. Teda. Hej, ale oni mi můžou platit ty odběratele, ne? Hej, já natáčím jenom... Já tam